Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Star Wars Battlefront 2. Přesně tak, druhé pokračování téhle hry, která vyšla zhruba před 2 lety. Tehdy to bylo spíše takové technické demo, které ukazovalo možnosti a tedy. Nicméně vyšlo to jako hra, nějaké DLCčka, bylo to pěkné. V každém případě sklidilo to nepěknou kritiku kvůli tomu, že vyšlo spousta DLCček, které trošičku limitovaly hráče v tom, co mohli hrát. Nicméně druhý díl se zařekl s tím, že nebudou žádné DLCčka, které by vás takhle žádný season pass, žádné takovéhle kraviny. Mělo by to být o tom, že si hru koupíte a hrajete. Tak jak by to přesně mělo být. A musím říct, funguje to vážně dobře. Což znamená, máme tady samozřejmě beta víkend, který je, řekněme si to na rovinu, poměrně otevřený, nebudu říkat, že je úplně otevřený, ale důležité je, že tady máme několik modů, které si dneska oskoušíme a doufáme, si otevřeme nějakého toho hrdinu. Což znamená, právě teďka, dámy a pánové, máme tady kartičky, které si myslím, že jsou poměrně jednoznačné, co dělají třeba pro Heavyho. Tady máme kartu, která mi umožní. Ano, mám vícero granátů a tady tohle mi sundá combat shield, což si vezmu, to je takový ten klasický lamomet, který všichni nesnáší. A my totiž za Heavyho budeme občas hrát. No a teďka musíme udělat jednu věc a to je otevřít bedny, protože ano, jsou tady bedny a máme jich celkem 5, takže se podíváme, co tady vlastně máme. Takže máme tady Assault Starter, to jsou ty dobety, to vám asi moc říkat nebude, protože přece jenom toho tady asi tolik nebude, tak co tady máme? Máme tady Enhancer, máme tady MVP Select a máme tady dokonce zbraň, výborně. Následně tady máme, dáme si Battlefront veterán, protože já jsem dal první díl, tak mi to ukáž, co jsem dostal za kartičky, co to tady máme. Takže získali jsme kapacitátory, získali jsme charge a získali jsme Hanna Sola. Což je evidentně nějaká jeho kartička nebo něco takového. Důležité, co by se nám hodilo dál. Pak to je samozřejmě obchod, ale to je nepodstatné, ale potom je tady Early Access Crate a Specialist, za toho hrajeme. Víte co, nechci říkat, že to bude otevírat všechno, ale tak proč sakra práce ne? Jsem s tím! Jedna, tak to je nějaký somrák, ne? A to je Jet. OK, to je Ray, to je zrovna pěkný skin. Doufám, že na ní budeme hrát. A dáme si specialistu, aby jsme se podívali, co má za specialista, protože všechny tady tyhle povolání mají speciální kartičky, kterým si můžete upravit styl hratelnosti. V tomhle směru je to nová zbraň, kterou si asi určitě vyzkouším, protože hraju za ně poměrně hezky. A teď si to trošičku budeme customizovat. Znamená, zvolíme kartičku. Co máme tady na kartičku? Máme možnost, že by nám to zvýšilo. Ne, skenovací šipku si chci nechat. Ta je moc dobrá na to, abych to nějakým způsobem měnil. V každém případě máme tady novou zbraň, kterou. A tohle je na. To je na Assaulta, víte co? My si to vezmeme. Dále, já tady chci ukázat prostě, jak je to přesně, protože spousta lidí se bála, že to nebude takovým hezkým způsobem. Tady tohle má větší cooling power, má to větší rate of fire, ale má to menší damage. Ne, já si nechám tady tuhle zbraň, ale dáme si kartičku, která tady je. Infiltrátor, ano, počkej, improve version infiltrátor, tak to zní dobře, to si vezmu, to se mi líbí, sice úplně nevím přesně, co to bude dělat, ale na to přijdeme v průběhu hry. Jdeme hrát, dámy a pánové, když se bavíme. Máme tady kampaň, kterou samozřejmě nemůžeme hrát, protože je až při spuštění, a my se teďka podíváme na multiplayer, který v Galactic Assaultu funguje hezky. My se podíváme celkem na 2 videa, přičemž první video bude právě na tady tuhle klasickou hru až pro 40 hráčů, kde můžete mít hrdiny, kde můžete mít povolání a tak dále. No a ve finále se podíváme v druhém videu na Starfighter. Galaxy Starfighter, nebo jak se to jmenuje, a to je víceméně, že lítáte s loděma, přesně tak. No a přímo tady si můžeme vybrat povolání, které máme, což je Assault, Heavy Officer nebo Specialist, a potom jsou tady jednotky, které si můžete zakupovat za to, jak vám to jde ve hře. To znamená, máme tady nějaké. A teďka všichni úplně, teda chce říct něco je Star Wars. Ano, nejsem fanoušek Star Wars, klid! Je to v pohodě. Důležité je, že tady máme potom ty bitevní droidy, tenhle má jetpack a navíc je tady Darth Maul, kterého by se moc rád v tomhle dnešním videu ukázal, nebo případně Rey, uvidíme. Z začátku budeme hrát za specialistu. A jdeme rovnou do bitvy, oni už mají tak, co to je za rozjetá mapa, dámy a pánové, oni už tady půl nehrajou, to vůbec nevadí, protože my se potom na to video, na tohle mapu podíváme z druhé strany. No a přesně takhle se to hraje, vypadá to velmi hezky, tady máme nějakého snipera, kterého trošku popleskáme po hlavě. Dobrý den. Tak, pozor. On se mě bojí. Důležité je, že v téhle hře, když vystřílíte celý zásobník a zmáčknete R-ko ve správný moment, tak získáte nějaký bonus. Já bych vám moc rád řekl, že ten bonus je, že dostanete větší damage, že přebíjíte rychleji a tak dále, nevím. V každém případě vidíte tohle total battle point, což znamená, že dal jsem nějakých 135 damage, nebo prostě jsem zranil nepřítele, nebo marknul cokoliv. No a víte co, já si vezmu Heavyho, protože ten je upřímně řečeno fakt dobrý. Víceméně stejně jako Heavy ze Team Fortress, chodíte, střílíte a všichni se před váma klepou. No a my musíme tady tuhle obrovskou bestii dopravit až před vchod, ten odpálit, no a následně se dostat do hlavní. Počkej, on tady střílí. Krucifix, on tady vystřelil. A právě oni takhle musí těmhle zbraněma vystřelit. Teď dáme si štít, nedáme si štít. Oni musí těma zbraněma vystřelit speciální bazukou, no a to musí poničit naši loď tak, aby se nedostal dál. Jenomže ono to je takový fígl, ono většinou vážně se vám nestane to, že byste se nedostali do fáze, kdy vám prostě to nedojede někam. Vždycky jsme dojeli, ale pak přijde ta bitva, kdy je vážně třeba uvažovat, plánovat a tak dále.
No a v tenhle moment musíme udělat jednu věc, a to je nazbírat do sboru, protože já bych chtěl v první části ukázat všechny možné věci, jako třeba, já nevím, speciální jednotky a tak dále. No a potom v druhé části, v druhé mapě se podíváme na hrdinu. Nechci říct na hrdiny, protože získat hrdinu je poměrně těžké, musíte nazbírat 5000 bodů, potom musíte počkat, až bude volný, no prostě není to úplně sranda. Důležité je, že bych se ho chtěl vynasnažit do tohohle videa ukázat. Takže my teďka půjdeme nazbírat nějaké body. My musíme zaútočit na to, aby jsme zničili ty lidi, kteří mají ten kanon. Já nebudu na sebe přilákat zbytečnou pozornost. A víte co, a budu. Tohle pána trošičku posolíme. Zapneme si štít. Já mám vlastně ten granátomet. Šišmar, já jsem mu zapomněl, že jsem si změnil tu kartu. Tady hazou granáty. Výborně, máme eliminaci. Počkej, to jsem ho zabil. Ten granátometem? No tak to je kouzelné. Jsou tam? Jsou tam, samozřejmě. A do nich, on má ten disruptor. A co ty tady na mě koukáš? A tamhle vzadu nějaký sovrák určitě utíká. On tam má tu... Problém je v tom, že on má tu zbraň, kterou nesmí vystřelit, my to musíme zabránit. Samozřejmě můžete hrát i z pohledu první osoby, což dodává určité... Co ty tady, počkej, já tady zabím toho kolegu, který má disruptor. Výborně, zabil jsem ho. Ne, počkej, počkej. Tak teď jsi o to řekl, chlapče, teď jsi o to řekl a teďka dostaneš počuní. Počuní dostaneš, počuní, tak trošičku je to zmatené, zmatečné. Když jste takhle esky v tomhle módu, vezmeme si granátomet a zkusíme to tam nasolit. Já ten granát tohle vůbec neumím ovládat, jo? Tak mimochodem, možná jste si všimli, protože jsem s touhle kartu ještě nehrál. Nicméně za tohle kolo jsme dostali 800 bodů, můžu si koupit nějaké nové jednotky, což znamená, já si nebudu kupovat teďka ty letadla, protože s nimi to upřímně řečeno moc nejde, potom si koupíme droida. A v další části hry, když se ta mapa otočí, tak si vezmeme Ray. Ne, v tomhle případě to bude, jo, v tom případě to bude Ray, doufám, Ray Donovan, Ray William Johnson, někdo z nich. Je důležité nasbírat spoustu bodů a spoustu nepřátel zničit tím, že se jim prostě postavíte do cesty a rozstřílíte všechno, co zbyde z jejich tělesné schránky, anebo nasbíráte aspoň, když už nic, tak nasbíráte. No tak to bylo výborné použití skillu, tak jako střílej! No nic, ten skill chviličku trvá. Podíváme se teďka na další povolání, které je, myslím, podíváme se na Assault. Assault je v tomhle směru výborné, takové podle mě univerzální, máte pistolku, máte několik zbraní a vaším cílem je infiltrovat nepřátelské jednotky, no a samozřejmě je v ideálním případě dostat úplně nokitek. Důležité je, že tady přímo máme pana komandra, a kterého se ptáme. Potom to je úplně jiná zbraň, což varia, co to střílí. To je ale divná zbraň. Nevadí, co máme za schopnosti? Na kvečku máme granát, dobrý den panáčku. Na kvečku máme granát, ale tak. Hadoukens, hej, ten už tu se mnou hraje asi tak 2 hodiny. Co, nemáš nic jiného na práci? Řekl jsi teda, který tady hraje 2 hodiny a nemá nic jiného na práci. To je moje práce, těší mě. Máme tank, fajn. Nějaký takovýhle droidský tank, já zase vůbec nevím. Podíváme se zpátky na ty schopnosti. Máme granát, klasicky, potom Ečkem zapneme speciální schopnost, která mi přehodí brokovnici. A to je fantastické. No a potom na Fku je úžasná věc, a to je šipkomat 3000, který víceméně dělá to, že označí veškeré nepřátele v dosahu. Co já pokud to střelím tamhle, tak ono mi to řekne, ano, přímo tamhle nikdo není. Fajn, můžu tam jít. Teda pokud tam nikdo nemá scrambler nebo něco takového. Ale tady nám přichází nepřítel s tím kanónem, který bychom měli eliminovat. A já tohle vůbec není zbraň nadal. A víte, že možná je to zbraň na dálku, jak tak nad tím přemýšlím? Stačí prostě dobrá kulka, a nepřítele už je jen půlka. To je dobrý. Co to po mě střílí, Ježíš Kriste? To bylo letadlo, no tak to je super. Půlka životu háj, stačí počkat naštěstí. Mrkneme se, tady někdo je za rohem, a tam je commander. A teďka mi někdo zapol, a tam je Boba Fett, a oh. Ne, to není Boba Fett, to je nějaký ten jet fighter. Vezmeme si brokovnici a jdeme na něj. Kde? Kde seš? Kam zmizel? Hej. On se prostě vypařil normálně. Nevadí, obejdeme si to. Tady máme turret, který by mohl mým kolegům dělat škodu, takže zničíme. Tady máme pár nepřátel, tam je další nepřítel. Ten nám někdo kouká hlavou. Počkej, tady je. Boba Fett. Bobák feťák. Počkej, musíme jít tady s týmem, ať máme bonusy, protože tady někdo dává buffy a tak dále. Ten turec se mi nelíbí, a já, okay. Hodíme tam granátos. Skvělý. Mám 600 bodů, to vidíte dole, úplně nad mými životy, co znamená 600 bodů, není nějak extra moc, ale že by to bylo málo, to se taky říct nedá. A naopak bych řekl, že v tomhle směru 600 bodů je poměrně hezké. A takhle jsme prohráli, no to je teda zklamání. A co jsem říkal, že nám to zrovna jde hezky, co se stalo? Oni nám zničili? No to je skandál. V každém případě teďka se na hru podíváme z druhého pohledu, budeme hrát za republiku, snad jsem to řekl dobře, a doufám, že odemkneme do sboru na to, aby jsme si odemkli hrdinu. Budu se vší silou snažit. Teďka hrajeme za republiku, což je víceméně to samé v bledě modrém, s tím, že tady máme opět ty povolání, máme ty zbraně. Teďka se budeme soustředit na specialistu.
a na Officera, což znamená, to jsou takový ti klasi, tenhle vypadá jako takový pěkný idiot, ale to nevadí, máme tady Volkra, což je Volkrová, všichni jste viděli Mentalistu, dnes tady máme 3-4 letadla dokonce, přičemž tady tohle je takový ten klasický bombardér, kdy se vlastně jenom koukáte, jak se děje, je tady Wookie, je tady Jet Trooper, což je fajn, potom Han Solo a následně Rey, za to bychom si možná mohli i zahrát, ale my si teďka vezmeme specialistu, máme ostřelovací pušku, hru zapneme a počkáme na tady tuhle věc. Protože na začátku hry se víceméně ty obě dvě strany postaví proti sobě. No a vzhledem k tomu, že my chceme vážně rašnout, aby jsme měli hrdinu, tak musíme nejenom zabíjet, ale taky dávat co největší damage, pokud v tomhle směru to půjde. No a na začátku téhle hry je obrovská cesta, kdy naproti sobě ty nepřátelské jednotky víceméně vidí. A to je přesně to, čeho já využiju, protože já tam budu solid jako nějaký kuchař, aby jsme se dostali do bodu, kdy nazbírám nějaké ty schopnosti. Schopnosti v tomhle ohledu nebudu kupovat nic jiného, krom výborně, nebudu sbírat nic jiného, krom hrdiny ve finále. Takže tamhle jsou droidi a my jdeme střílet. 131 player damage a tak dále, výborně, přebijeme speciální, to jsem to nedal. Tam jich je spousta, střelil jsem teďka někoho do hlavy. Tak, a mě taky, a o, uděláme dodge roll. A už mám 400 bodů úplně zadarmo. Výborně, pozbíráme si ty body, které se nám tam doslova válí. A ještě tam je jeden sniper. Funguje to jako v Battlefieldu, víceméně vidíte takové to krásné sklíčko, jak se to na vás leskne. 490 bodů, pěkné. Tohle teda funguje stejně, jo? Scrambler, infiltrátorový, dobrý. To není úplně nejoptimálnější zbraň, spíš jsem chtěl vyzkoušet, jestli to vážně funguje. My se v tomhle směru můžeme podívat i dalekohledem a označit si je, když budeme vysloveně šikovní. Všem ostatním, ale to je taková věc, kterou já se dělat nechci, já si budu zabíjet. Spíš budu zabíjet a sbírat body. I když tady tímhle skenováním taky můžete nazbírat ranec bodů, ale my teďka jdeme vysloveně po. Tak to bylo ale kurňa nějaký marksman. 600 bodů, hnedka začala hra a my pokračujeme dál. Vezmu si Officera, s kterým mi to fakt nejde, ale to nevadí. Tenhle cápek má zbraň a má možnost položit turret, což jsou jeho hádám dvě takové největší výhody, ani jednu z nich neovládám nějak hezky. Potom má možnost boostnout všechny okolo, vzhledem k tomu, že mi to spolne samotného, tak to se vysloveně těším. Nicméně, co já udělám teďka, je zkusím vzít ten Ion Disruptor, uvidíme, jestli teda vůbec přeběhnu. A počkej, tady ještě jeden, 50 metrů, ok. Vezmeme si tenhle a zkusíme vypálit na tady tuhle obrovskou věc. My musíme být ve vzdálenosti menší než 100 metrů. Neber mi to nebo tifla, ale tak pane kolego. Tady vás zabiju droidáka za trest. Položíme turet? Nepoložíme turet? No. Vzali mi moji věc. V každém případě 350 bodů, už jsme na 1000, už jen 4. Dobře, já budu hrát něčím, co umím. Budeme hrát se specialistou. Myslím si, že v tomhle směru to bude asi nejlepší, aby jsme se nahrabali nějaké body. A zkusíme se dostat do bodu, kde vezmu. Tady máme disruptor, já nebudu defendovat, já si budu vzít vlastní. With Blackjack and Hookers, přesně tak. Tam na mě někdo, nějaký sniper na mě bude chtít střílet. Nevadí, já to odroluju jak Dark Souls. Tak. A tak v rychlosti oskenujeme tady čino náhodou. A taky tam je. Tady pan droid. Žiju. Still alive. Teďka mi tady přiletí granát, co? Jop. Tohle nebyl sice granát, ale byl to jeho kolega. Kolega Kulka a kolega Granát, to jsou dva. Můžeme si teďka koupit první jednotky, na to ale kašlem, vedeme si Assault a jdeme hrát. Jinak jste si možná všimli, že hra vypadá hezky a věřte tomu, ona vážně vypadá. Všechny tyhle krásné efekty a tak dále, to hře dodává strašně hodně a už první díl vypadal hezky, nicméně v rámci těch particle effects a tak dále, si myslím, že DICE, potažmo EA, ušlo obrovský kus cesty a hra se vypadá ještě lépe a ještě lépe se na ní kouká. To znamená, že my... Ono mi to v tenhle moment, já se na to prostě vykašlu. Mi to v tenhle moment mi to dojde, já se na to vykašlu, ale vžiju z nějakého důvodu. To bylo zajímavé, co se teďka právě stalo, ten týpek asi začal přebíjet. V každém případě 500 za tady tohle, blížíme se k hrdince, bude to Rey. Vezmeme si Iron Disruptor, tuhle věc, a vystřelíme. Já mám teďka velkou zbraň a musím se dostat do range, aby se mohl vystřelit po tady tomhle šíleném hnusu. A taky to trvá půl dne, než se to načaržuje, jo. Potřebuji ještě 50 metrů jít dopředu, nezemřít a vystřelit. No tak to teda, to chci vidět. A možná. Takže nabíjíme, chargeujeme, vidíte nahoře ty čárečky, jak to letí. Někdo po mě střílí, to zvládne. A je to tam, letí, výborně. Dali jsme hit, to je za 500, ideální. A taky jsme nepřátelům trošičku zpomalili postup. Panáčci, ale hrajete vůbec, nebo se snažíte se vůbec, nebo co to tady děláte? Tam máte tohleto, co vy tady čumíte. Všecko sundáme, ono někdy se vám prostě podaří takový streak, že si ani sami nevíte, co se vlastně děje. A já samozřejmě vím, co se děje. Spousta náhod, co se děje? Spousta náhod, já si teďka odpočinu, mě totiž hodně lidí bránilo. 1700 za tady tohle kolo.
nezlobím se úplně. No, v každém případě, jak vidíte, tohle vůbec nebylo zle. 1800 za tohle kolo, co znamená, jsme se dostali víceméně na dvojnásobek. Zase jsme o krok blíže Rey. Ona je sympatianda, je to poslední Jedi. A nebo není? Já vůbec nevím, jak ten nový díl Star Wars dopadne. Kdo by taky mohl? A mám z toho takový špatný pocit. No a dámstvo a panstvo, bereme si Rey. Bereme si Rey, 9 vteřin, je to velmi jednoduchý. Rey má světelný meč. Bohužel samozřejmě ty kulky nemůže moc dobře bránit, protože sakra, tak to bych asi byl tady věčně. Nicméně má několik schopností, hnedka si je vyzkoušíme. První schopností je logicky Rush, jako blázen. Následně Ečko, to úplně insight, asi vidím, co se děje. A Fko je víceméně boost. Nejsem si úplně jistý, já jsem rád zatím jenom Darth Maula. V každém případě, jo, Rey může blokovat, Rey je support Jedi, no tak pojď. Au, vole, co to je za support? Střílej. No pojď. A oh, Darth Maul, oh, proti tomu nechci bojovat, když jsem tady sám. Pojďte, pojďte, jde tady Darth Maul, to nechcem. To je tak strašně fajn tady běhat s Jediem. No je tam Darth Maul, no. Já to tady odrážím zpátky, to je tak strašně super, že každý je v tomhle směru jiný. Jdeme si inside. Tak a pokračujeme. On tady bude někde. On má totiž mnohem více útočných schopností než mám já. Já ti to všechno odrážím. Podívej se, kolik mám životů. Ano, všechny. Samozřejmě mám enemy locking, to není sranda. Trošku se stáhneme, budeme hrát za ní pořádně, budeme hrát za ní decentně. Tak. Hlavně to teďka. Hlavně to nesmíme pokazit. Nesmíme to moc rychle vyhrát. Jdem vraždit. Jdem zamordovat někoho. No pojď, střílej, střílej, střílej. Moc to nepůjde, co? Nepůjde, protože jsem tady. Počkej, mission area, my měli bychom se možná vrátit. Tak, oni to totiž pušnuli. Půjdeme tady. A oni mají jen 43 bodů, to nebude problém. Tohle vážně nebude problém, já to teďka nebudu kryt. To se možná nevykryju úplně. Děláš si srandu? Co to bylo za bombardéra? Já se na to Hej, tak to je ale ultra smůla. Já jsem měl plné životy. Teď je mi smutno. No to je horor. V každém případě, dámy a pánové, tohle Star Wars Battlefront 2 musím říct opravdu, opravdu velké vylepšení oproti předchozímu dílu. V tomhle směru je to vážně super progres, máte možnost se vážně vylepšovat, získávat věci a já se upřímně těším, až ta hra vyjde. Je to mnohem jiné než ten původní díl, který byl vážně. Když se na to takhle koukám, tak si vážně říkám, jak mohli vůbec účtovat peníze za něco tak neže nehotového. Ale zkrátka v tomhle směru je to úplně jiná hra. Takže pokud se vám hra líbí, tak si určitě vyzkoušejte, právě teďka běží v beta testu. Definitivně to za to stojí. Jak vidíte, ono třeba killy dává i člověk, který to úplně vyslovně neumí. Není to tak těžké. Teď jsem mrtvej, ať už se děje, co si, i když stále žiju. To znamená, mějte se krásně a doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa. V druhém videu se podíváme na letadla.